Gymnázia Jana Keplera v Praze k nám přijde Miroslav Pešek, zakladatel Sdružení učitelé za klima. Já ho tady vítám. Dobrý den. I pro vás samozřejmě na úvod vaší prezentace tři otázky, které pokládám každému z prezentujících. Takže vidíte v tématu vzdělávání o klimatu nějakou větší složitost oproti jiným tématům, která vyučujete nebo o která vzděláváte? Složitost je tam pro mě osobně poměrně velká, protože jde o komplexní problém a málo který akademik, natož učitel, je schopen jako proniknout do všech aspektů tohohle jako komplexního jevu. Takže v tomhle tom vidím složitost poměrně velkou. S tím souvisí složitost propojování napříč předměty, spolupráce s kolegy, ale to záleží na ustrojení každé školy a každé předmětové komise. A složitost, o které asi ještě budu mluvit, je pochopitelně samotná podstata toho problému, tím myslím jeho poměrně smutná část, se kterou musíme i ve školách pracovat. Na to asi bude malinko navazovat i ta druhá otázka. Předpokládám, že o ní také bude třeba zmínka ve vaší prezentaci. Vnímáte už nyní nějaké dopady na své lektorské činnosti nebo učitelské činnosti vzhledem k tomuto tématu? No, dopady vnímám, ale jsou trošku rozporuplné. Překvapivě, když téma globálního oteplování, udržitelnosti, hrozby klimatického kolapsu nabízím studentům, tak se jim do toho moc nechce. Raději preferují problematiku, já nevím, ekonomického vzestupu Číny, evropské integrace nebo arabského jara. Sami říkají, že to téma je dosti stresuje a navíc, že o něm už slyšeli mnohde poměrně dost, na rozdíl třeba od témat, která jsem tady zmínil, což mě vždycky tak jako nemile překvapí, stejně se to téma snažím jako do těch hodin nějak vlámat a ten ohlas je poměrně slušný. Další věc je, že a ta zpětná vazba pro učitele není tak rychlá, jako třeba pro, já nevím, člověka, který pracuje v jiném oboru, ale mám zkušenost s jinými tématy, že se ke mně studenti se svými jako podněty vrací po letech, takže v tomto smyslu jsem optimista. Děkuji. A na závěr i pro vás osobní otázka. Máte vy nějaký svůj osobní klimatický závazek? No, přiznám se, že nemám. Jo. Možná si ho teďkon dám, jak je mi trošku stydno za to. Mám pocit, že svoji uhlíkovou stopu jsem zredukoval v rámci svých limitů už poměrně dost před lety. Takže tam už bych se dostal někam za hranice, které bych asi těžko zvládal. Já to chápu spíš tak, že se věnuji tomu pedagogickému aktivismu a v rámci učitelů za klima se pokoušíme některé ty klimatické výzvy naplnit. Já vám děkuji. Předávám slovo Miroslavu Peškovi, zakladateli Sdružení učitelé za klima. Fajn. Tak dobrý den ještě jednou. Já tady reprezentuji zatím poměrně malou skupinu. Už jsme občanským spolkem Učitelé za klima, která vznikla před 2 lety v rámci nebo v souvislosti se studentskými stávkami za klima, které jsme se rozhodli symbolickým způsobem podpořit. Začali jsme se sdružovat napříč republikou a v dohledné době už snad konečně dáme dohromady web. Možná nás znáte zatím z Facebooku, anebo občas posíláme nějaké newslettery a doufáme, že až ten web dáme dohromady, tak uděláme nějakou osvětovou náborovou kampaň a nebudeme to táhnout jen v několika lidech, byť napříč regiony, včetně Moravy a Slezska. Jak už tady bylo řečeno, klimatické vzdělávání není zatím příliš akcentováno ani v těch už poměrně starých a přežitých rámcově vzdělávacích programech, ani v následné strategii 2030, ale když se koukneme podrobněji jak na strategii 2030, tak na environmentální výchovu jako průřezové téma, tak těch zmínek, které nám umožní naše úsilí o klimatickém vzdělávání legitimizovat, je tam poměrně dost. Oni ty vzdělávací programy jsou poměrně rozsáhlé, většina kantorů má spíše problémy dodržet a myslím si, že většina z nás pochopila, že nelze dodržet všechno, ale lze právě učit to, co považujeme za smysluplné a využít toho poměrně povšechného rázu.
Takže tady jsou slajdy, které opravdu nemusíte číst. Většina z vás je zná, navíc brzy budou překonané asi strategií 2030, ale doufám, že tak jako se podařilo třeba z mediální výchovy v posledních letech udělat poměrně nosné a propagované téma, tak se to podaří i v případě klimatické výchovy jako průřezového tématu, nebo jestli bude mít jiný rámec, uvidíme. I ta strategie 2030 na jedné straně přináší do jisté míry optimismus, zároveň asi tušíte, že zrovna práce na některých revizních skupin, které mají revidovat starší strategie, jako nevyznívá kdo ví jak optimisticky, ale to je asi na další debatu, takže doufejme, že se do těch vzdělávacích programů klimatická výchova promítne co nejexplicitněji. Tak já se pokusím, jednak děkuji předřečníkům, nasadili vysoko laťku, až jsem trošku strémován, tak já se pokusím alespoň přinést co nejvíce zkušeností, byť třeba dojmu z pedagogické praxe. Zaměřím se na to, jak se dá učit o klimatu napříč některými předměty v rámci samotné školy a potom mimo školu a nabídnu některé příklady, které by snad mohly být inspirativní. A věřím, že mnozí z posluchačů mají určitě jako další a mnohé. Role pedagoga obecně je nejenom ve výuce o klimatickém vzdělávání náročná. Člověk by měl aspoň obsáhnout určité penzum informací, zároveň by asi si měl uvědomit, že má své limity a delegovat třeba práci nebo některé povinnosti na studenty, kteří se toho rádi a častokrát velice dobře a možná i lépe zhostí. Jsme častokrát na tenkém ledě, do jaké míry na studenty apelovat pomocí nějakých dojmů, emocí a nakolik teda pracovat s fakty, tím myslím jenom s ověřenými fakty a jen s fakty, že ta kombinace rácia a emocí by měla být ve vhodné balanci a záleží pochopitelně na ustrojení každé třídy, každého učitele. Rovněž je určitá tenká hranice mezi osvětou, ke které vlastně jsme delegováni a vyzýváni a potom před nějakou manipulací, kterou si třeba častokrát ani neuvědomujeme a studenti na to častokrát jsou citliví, hákliví a je to jedině dobře. Tak jinak bych zmínil v průběhu té své prezentace některé ty výzvy budoucí pedagogiky nebo moderní pedagogiky, kritické myšlení, kooperace, kreativita a tak dále. A zároveň já mám docela dobrou pozici, jak učím v Praze na Praze 6, že do nějakých velkých konfliktů, které si dovedu představit v nějakém prostředí více atomizovaném nebo vyhroceném, já je moc neznám a obdivuju každého, kdo zvládá některé konflikty, ať už konstruktivní nebo destruktivní, anebo nějakou náročnou diskuzi, ani nemyslím s kolegy, jako třeba s rodiči. Já naštěstí tuhle tu zkušenost mám minimální. Tak tohle je výjev, který z nás, mnozí z nás poměrně dobře znají a to je vlastně možná ještě ten lepší výjev. Můžu říct i za sebe, že do velké míry mě jako učiteli vyhovuje ta role toho one-man show, člověka, který přijde do hodiny a má nějakou tu vymazlenou prezentaci, kterou už učil několikrát a vlastně je v té hlavní roli a studenti jsou posluchači. A tato role je příjemná pro učitele častokrát, neříkám, že je snadná, ale po nějaké době je to ta snadnější role a častokrát je to snadné i pro učitele. Ať už je to ve formě prezenční výuky nebo té nešťastné distanční výuky. Proč říkám, že tohle je ten vlastně lepší pohled, protože každý učitel snad pochopí, že odezva podobných studentů je poměrně negativní a měl by něco zlepšit. Ta vlastně horší varianta je, že to studenty baví, že prostě přijdou do té školy a mají těch 6-7 hodin předmětů denně, je tam mezi tím nějaká ta výtvarka, tělocvik, možná jdou někdy mimo školu, ale vlastně jedou ten svůj rytmus 6x45 minut, mezi tím nějaká krátká představka, možná delší oběd a berou to prostě jako učiteli předveď se, my si to tady odposloucháme, když je to zajímavý, tak se usmějem, budeme pracovat a jsou tam vlastně v takové pasivní roli.
tak ten formát výuky mě v poslední době, zejména v souvislosti s těmi proměnami školy v rámci distanční výuky, baví čím dál méně a přináší nové podněty, jak se studenty pracovat co nejvíce tvořivě, kreativně, jak je jako vybudit z toho pasivního poslouchání, z toho jako vlastně i konzumismu, který jim i mě vlastně mnohdy vyhovuje. Takže já se pokusím ve své prezentaci nabídnout některé příklady, jak studenty zaktivovat, ať už příklady mé nebo mých kolegů. Ale ne. Tak, drobná odbočka. Já učím primárně dějepis a společenskovědní obory, takže mnohé fyzikální mechanismy, grafy, rovnice, přírodní zákony jsou pro mě opravdu poměrně těžko vysvětlitelné. Právě mám zkušenost, že studenti to zvládnou lépe a skrz se vlastně ta okrajová témata, jako je krajina, já ještě budu mluvit o sudetské krajině, se dá přiblížit problematika zacházení s krajinou, zacházení s nějakou pamětí, ať už rodinou, nebo kolektivní, nebo národní, a vztáhnout se vlastně k těm hestům, jako je udržitelnost. Dalším poměrně šikovným otevíráním problémů, ať už je to krajina, sucho, paměť, jsou podobné print screeny, které si může kdokoliv z nás velice snadno najít na Google mapách, projde jakékoliv, skoro téměř jakékoliv pomezí bývalé železné opony a narazí na to, že zatímco krajina v sousedním Bavorsku nebo Rakousku je stále poměrně dost diverzifikovaná, členitá, jsou tam biokoridory podél potoku a tak dále, tak krajina u nás je z důvodu zejména scelování v 50. letech, ale z důvodu přetrvávající agrofertizace krajiny stále vlastně homogenní, byť tady jsou některé jako pozitivní legislativní zákony, které upravují výměru osevní plochy na tuším, že 30 hektarů. Takže tohle šikovný otevírák problému, díky kterému se dá právě mluvit nejenom o problematice vyvlastňování v 50. letech, ale i o těžkostech restitucí a návratu právě ke kořenům a k udržitelnosti v tom zemědělství a v zemědělském průmyslu. Nemusíme jít jenom do současných komparativních map sousedních zemí, západních sousedních zemí a nás. Stačí si vyhledat i staré archivní fotografie, třeba na portálu i rozhlasu, a tam také vidíme právě tu scelenost počínajícími 50. léty, která bohužel právě přetrvala. Nosným tématem ve výuce jsou výrazné rozdíly mezi městem a venkovem a zároveň to rozrůstání města do venkova a přibližování se venkova městskému stylu života. Všichni z nás máme nějaké vazby, byť většina populace žije ve městech nebo ve městysech, tak máme nějaké vazby na venkov, ať už jako příbuzní, návštěvníci, výletníci nebo chataři, a rozdíly mezi městem a venkovem a z toho pramenící problémy centra, periférie, rozdělené společnosti jsou také právě velice nosným příkladem, na kterém se dá demonstrovat hektičnost, problematičnost dnešní doby, a je tady právě velký prostor jednak pro napravování některých dojmů a klišé a potom pro interpretaci některých faktů. A je to téma, ke kterému se dá drtivá většina studentů vztáhnout. Takhle z toho jenom připomínám, že jsou tam témata k diskuzi, skrz která se můžeme právě dostat i k tématům, která už s klimatickou krizí primárně souvisí. Je to třeba otázka rovnováhy mezi tou volnou rukou trhu a nějakým ekonomickým paternalismem. Je to otázka právě udržitelnosti v krajině, udržitelného zemědělství, udržitelného konzumenzarismu, ekologická stopa, ale také otázka, do jaké míry studenti chtějí nebo mohou být aktivní a do jaké míry se vyčerpávají tím bohužel nám známým jako kolektivismem nebo selektivismem, které právě je ruku v ruce s tou pasivitou, která nás tak trošku všechny irituje, ať už jako učitele, nebo jako lektory, nebo jako aktivisty.
Tak o sudetské krajině jsem mluvil, tak jenom okrajově. Ještě jsem byl v pokušení k téhle vlastně nepříjemné mapce vnějších periférií, protože můžeme mluvit i o vnitřních periferiích, které začínají vlastně na hranici každých krajů. Můžeme k těm mapkám přidat třeba i mapku pro očkovanosti covidem v současnosti. Tohle je také velice silné téma, ať už je to problematika nezaměstnanosti, volební účasti, volebních preferencí nebo exekucí. Tak. A teď už půjdu ke konkrétnějším příkladům. Některé jsem zpracoval já, někteří mí kolegové Jiří Karen a Martin Vonášek. Jenom stručně představím jejich portfolio. Pracují v rámci vzdělávací platformy HistoryLab a Historiana v rámci webu D21 na sériích vzdělávacích lekcí, kdy právě studenti nejsou v té roli pasivních posluchačů a příjemců, ale právě aktivních participantů na nějakém problému. Konkrétně teda pracují s tezemi Davida Attenborougha a potom se srovnáváním právě aktivismu předvečer pádu státního komunistického režimu před více než 30 lety v lokaci Teplicka a srovnávají to s aktivismem studentů v rámci Fridays for Future. Tato metodika je zpracovaná právě na Historiáně a měla by být velice brzy dostupná i na tom našem webu, i na jiných vzdělávacích portálech, jako je D21. Vychází z konceptu badatelské výuky. Kolegové jsou velice šikovní metodici a mají to propracované. Takže díky pomocí těch lekcí se studenti zase mohou vztáhnout jak k událostem, které jsou staré více než několik desítek let, tak událostem, které se jich bytostně týkají a právě jsou tam v roli badatelů a týká se to jejich vrstevníků. Větší prostor bych věnoval následně výuce mimo samotnou budovu školy. Jak už jsem zmínil, právě v souvislosti s tou nešťastnou covidovou dobou a distanční výukou mě dává čím dál menší smysl pobývat ve školách a učit tam. A naopak se snažíme studenty co nejvíce už dlouhodobě vytáhnout někam do terénu mimo školu a pokoušíme se vlastně to učivo a výuku, častokrát už to ani výukou, jako nemusíme takhle explicitně nazývat, přenést právě někam do mimoškolních prostor. V rámci našeho čtyřletého vzdělávacího cyklu už od prváku máme velké množství kurzů, ve kterých se také může primárně pracovat s krajinou, s udržitelností. Dá se na ně naroubovat jak teda paměť krajiny, trauma krajiny, tak právě i klimatická krize. Ale říkám, záleží právě na ustrojení každého z učitelů, jak se s tímhle s tím tématem porovná. A když je dobrá mezipředmětová vazba a vztahy, tak to funguje velice slušně. Takže přes adaptační kurz, který se odehrává v severních Čechách na pomezí Lužických hor a Českosaského Švýcarska, se studenti právě mohou seznámit už s traumatem krajiny vysídlených sudeckých Němců, přes literárně dějepisnou exkurzi, kdy můžeme vnímat barokní krajinu, rybníkářské soustavy nebo místa paměti ve veřejném prostoru, se dostáváme ke geografickému kurzu, kde je asi největší potenciál právě pro zkoumání klimatické změny. Zeměpisářů je u nás spíše méně, takže jim s tím rádi a ochotně pomáháme a vnášíme tam svoje témata. V estetickém kurzu by se také určitě něco našlo a v současné době kolegové připravují ekonomický kurz pro třetí ročníky, ve kterém by mělo zaznít z organizace Na zemi i téma nerůstu. Takže věřím, že i do témat, které vypadají, že s klimatickou krizí úplně nesouvisí, tak se tato témata dají vnést. Tak, abych vám velice rád stručně představil metodiku, kterou jsem vytvořil pro Člověka v tísni, pro varianty při Člověku v tísni a měla by být také publikována do konce školního roku. Pracuji v ní také s badatelskou výukou, navazuji právě na některé ty metody geografických kurzů, které u nás ze školy známe a pokoušíme se právě studenty vyvést do
terénu, konkrétně do regionu Mostecka, kde tušíte, že je velké množství lokací, které o tom traumatu krajiny vypovídají, velké množství lokací, které stojí za to zkoumat, a velké množství témat, ke kterým se můžeme vztáhnout. Je to koncipováno ve spolupráci právě jak s místními obyvateli, představiteli samosprávy, s místními aktivisty a odborníky, a je snaha co nejvíce z této poměrně náročné terénní exkurze, protože asi tušíme, že právě veškeré ty mimoškolní aktivity jsou o mnoho těžší energeticky i časově, než cokoliv děláme ve škole, tak se právě pokoušíme co nejvíce z těchto aktivit a povinností přenést na samotné studenty, ani aby oni sami včas projednali jak věci logistické, ubytování, stravování, cestování, tak právě nakontaktovali místní odborníky, vybrali si aktivity, problémy, které chtějí nebo mohou zkoumat, a začali na tom už v dostatečném předstihu dlouhodobě pracovat. Ta samotná terénní exkurze je vlastně taková už jenom jako třešnička na dortu, která to všechno tak nějak jako stvrdí, potvrdí nebo vyvrátí, a jsou z ní pak rozmanité výstupy. Tak to je část místních odborníků, lidí, kteří s tímto regionem jsou spjatí, takže v té metodice by měly být na ně kontakty, a oni se uvázali, zavázali k tomu, že pár hodin teda by mohli věnovat právě studentským a školním výpravám. Tak ty aktivity, o kterých jsem mluvil, se mohou týkat právě udržitelnosti v daném prostoru, monitorování stavu vody, ohledávání nové divočiny, nové přírody, mohou se týkat pocitových map a také třeba SWOTky, SWOT analýzy, která by mohla právě místním zastupitelům nebo municipalitě naznačit, jaké problémy v daném regionu jsou. Ideálně by pochopitelně bylo se do tohohle terénu vracet, a což si nemyslím, že by šlo asi tak nějak úplně institucionalizovaně v rámci školy, ale možná mnozí studenti, když tenhle region poznají, seznámí se s místními a budou zakomponováni do řešení některých problémů, tak tam ty svoje kořeny mohou najít nebo zapustit. Protože všichni tušíme, jsme to tady zmínili několikrát, že téma klimatické výchovy je do jisté míry až depresivní nebo traumatizující, tak jsme si všichni vědomi toho, že musíme právě studentům nabídnout nějakou naději, nezahltit je příliš fakty, nezahltit je zejména těmi negativními fakty, ale právě zabránit nějaké beznaději, odstranit možnosti environmentálního žalu a nabídnout jim právě nějaké funkční řešení. To se může ukrývat například právě v aktivismu, ať už je to ten nešťastný jako klik aktivismus, anebo už něco konstruktivnějšího. Dobrým příkladem by mohla být třeba analýza možných recyklačních možností daného regionu nebo nějakého reuse centra. Kolegové tady mluvili o dekarbonizaci jídelen, což je také jako docela důležité téma, a snižování uhlíkové stopy v rámci jak rodin, tak samotné školy. Tak dostáváme se už k různým formám reakcí na klimatickou krizi, tak máme tady paralely třeba i s některými behaviorálními nebo psychologickými postupy, jak nakládat s nějakou negativní zprávou a informací, ať už je to teda popírání nebo totální jako hedonismus, jako že mejdan nekončí a po nás potopa. Někteří z nás se mohou ukájet technooptimismem, ale asi existují různé formy aktivizace aktivismu, ať už je to taková ta jenom povrchová, jako greenwashingová, mírná, až po nějakou téměř asketickou. Ani asi jednou z nich jako nemusíme jít, protože existuje možná i 150 odstínů aktivit a pochopitelně záleží na ustrojení každého z nás, jak se s tím popasuje.
Tak pokud někdo má dobrou zkušenost s prací s myšlenkovými mapami, tak tady se to nabízí. Já se přiznám, že já s tím moc nepracuju, spíše studenti mě k tomu sami vybízí, takže to by mohlo být nějaký můj takový jako pseudoklimatický závazek naučit se pracovat s myšlenkovými mapami, ale tohle téma je velice užitečné a šikovné. A právě třeba pomocí těch bodů obratu, těch tipping points, se dá právě analyzovat, co všechno nás čeká, co všechno se může dít a zároveň vyvrátit nebo osahat mnohé paradoxy, kdy máme informace jako různé kontroverzní zprávy o ochlazování Evropy v rámci utlumování golfského proudu, rozšiřování ledovců nebo neschopnosti lesů pohltit CO2. Takže tyhle ty paradoxy se dají třeba i vyvrátit pomocí myšlenkových map. Já teď jenom kouknu na režii, kolik mi zbývá času. Dobrá, tak jo, včetně otázek nebo bez otázek? Bez otázek, tak dobrá. Tak mám tady ještě v zásobě několik podnětů, ke kterým se dá vztahovat, protože učím primárně ty společenskovědní obory a mediální výchovu, takže stojí za pozornost si všímat mediálního pokrytí environmentálních kauz, ceny energií, aktivismu v našem mediálním diskurzu a v mediálním prostředí. Asi tušíme, že pozadí některých mediálních domů je blízké různým uhlobaronům, což se asi ne všichni čtenáři uvědomují. Takže tady je právě možnost monitorovat, do jaké míry jsou témata u nás možná kontroverzní, na západ od nás už tolik ne vnímána a co zatím stojí. Takže nabízím několik podnětů právě pro výklad klimatické krize skrz mediální výchovu, dějepis, společenské vědy, anebo i literaturu, nebo výuku pomocí filmu. Nevím, jaký vy máte kánon literatury na vašich školách, ale asi už není nutné číst nějaké klasické jako rurální autory, ale třeba i současné. Je to téma nejenom v knihách Jiřího Hájíčka, poměrně frekventované, velice kvalitní, zároveň nikoli alternativní, nebo kdo ví, jaká jako artová literatura, takže skrz literaturu nebo skrz film se dá téma krajiny, paměti, rodinné paměti, vysídlení poměrně dobře učit a nemusíte pouštět celé filmy, které jsou sice dostupné, ale poměrně dlouhé. Stačí se vybrat pár ukázek a pomocí jich nechat studenty je interpretovat a stáhnout se k těmto tématům. Mám tady ještě několik takových těch takových začátků bodů k diskuzi na začátek hodiny, tak tady můžete vidět mapu, která na první pohled nám připadá povědomá, na druhý pohled je tam něco divného, takže to by mohlo být taky dobrý začátek nějaké diskuze o tom, co znamená roztání ledovců a vyzdvižení hladiny moře o necelých metr a půl. Tak a zároveň dopady nejenom na klima, ale třeba i na naši migrační politiku a na migrační politiku celé Evropské unie. Problematika sucha se stala překvapivě třeba i díky bulvárům poměrně frekventovanou v době, kdy to kulminovalo a trápí to každého z nás, byť se to možná na první pohled nezdá, když nějakou dobu zaprší, tak to vypadá, že ten problém neexistuje a jsou to oblíbené palcové titulky některých jako novin, že zrovna prší a sejde se jako klimatický panel o suchu. Takže problematika sucha by mohla právě otevřít téma nejenom napříč nebo v rámci výuky, ale právě napříč společností a mám pocit, že se tohle poměrně povedlo. Uvidíme, co se povede právě v souvislosti s energetickou krizí a s cenou energií. Tak další možná témata na otevírání, to je tání ledovců a právě ty komparativní fotky, ale to většinou z vás všichni znají. A na závěr, protože jsem byl nějak moc asi rychlý a stručný, tak mám tady věci, témata, která jsou vlastně ta podle mě nejsnažší a všichni na ně narážíte. A to je snižování uhlíkové stopy, ekologické stopy pomocí právě měření dotazníků, ať už v rámci
člověka jako jednotlivce, tak zejména v rámci rodin. A mohli bychom to vztáhnout právě i na školy, městské části nebo celá města. Plýtvání potravinami a asi na závěr teda věc, která zase přesahuje společenskovědní obory, jde napříč, a to je výživová pyramida, ať už teda pro problematiku zdravého životního stylu nebo ekologické udržitelnosti. Takže z mé strany to byly některé konkrétní i některé méně konkrétní podněty a náměty, jak lze pracovat s klimatickou krizí a jak jsem se k tomuhle tématu trošičku aktivněji dostal před 2 lety, tak jsem opravdu pochopil význam termínu synergie a opravdu se na tomhle tom poli v rámci vzdělávání a výuky daří věci propojovat, síťovat a vytvářet, a jak to téma není moc veselé, tak si myslím, že tady z hlediska pedagogiky a metodiky je docela dost důvodů k optimismu. Děkuji. Já děkuji Miroslavu Peškovi z Učitelů za klima a mám i pro vás nějaké dotazy, které nám přišly chatem. Jeden z nich je, daří se vám podobné projekty, vy jste zmiňoval Sudety, Mostecko, realizovat i v regionu Prahy a okolí školy? Tak v regionu Prahy a okolí školy, ono třeba i Sedlčansko je oblast, která byla vysídlená za války, jo, je to takový ten jako chalupářský poklidný ráj, je to také zároveň ta vnitřní periférie a od Prahy do Terezína do Litoměřic je to kousek, jo, takže ty Sudety, opravdu to nemusí být Tachovsko nebo Bruntálsko, ale v okolí Prahy je to poměrně jako téma blízké. Nemluvím o tom, že každý, nebo ne každý, ale mnoho studentů nebo žáků tam má nějaké vazby, jo, většinou ty chaty, chalupy, příbuzné. Zmiňoval jste ve své prezentaci řadu projektů a témat. Na která ta témata studenti nejvíce slyší? Kde vidí jako reálnou třeba možnost svého vlastního řešení? No, na která témata slyší, tak jsou asi ty stávky. Jo. Je to ten aktivismus, ať už protože je to kontroverzní, zároveň neví, jako, jestli jako můžou, mají, chtějí stávkovat, co my jako učitelé. Z jiných důvodů slyší na téma pochopitelně vysídlování, což už jako naštěstí vysídlování Němců, což naštěstí není tabu. A poměrně jako zajímavé téma, byť naštěstí u nás spíše jako zprostředkované je téma exekucí a velice jako takové téma poměrně nové je téma ekonomického nerůstu. Perfektní. Já vám děkuji za odpovědi. Fajn, já taky děkuju. Miroslav Pešek ze Sdružení učitelé za klima z Pražského gymnázia Jana Keplera.